Muzeum přírody Český ráj se tradičně zapojuje do programu Dovolená v Jičíně. V sobotu 8. července byla prodloužena pracovní doba Muzea přírody Český ráj až do 20 hodin. Od 17 hodin jsme navíc připravili oblíbený program Zbraně v pražském sedle. Vyzkoušíte si výrobu replik kulí, které se v roce 1866 používaly. Navíc si prohlédnete a vezmete do ruky zbraně z expozice Muzea přírody Český ráj.